Ne. Je to nemá. No nemám. Hlavně kurva. Počkej. Váďo, hlavně to nesmíte hrát, hlavně to nesmíte strojit. Jo, ale pamatuj si, když měl Vojta narozeniny. Jaký rozmluvený. Tyhle many taky jeden. Zaostřit. Ne, on hrozně zatočí. Ne, po každý. Si tady najednou. On dá kolečka. Tak počkej, tak ho dáme kolem. A nic. A přiběhla myšina. Takže to čumte, to čumte. A takový ty 4 světla jenom, takový ty, to zvyklé. Už to nebaví asi.